Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý den na živém vysílání na mém YouTubeovém a Facebookovém profilu s dnešními aktualitami. Vláda dnes přišla zase s novým návrhem posílit pravomoce ministra zdravotnictví novelou zákona o ochraně veřejného zdraví. Nic proti myšlence rychlé reakce na epidemii, ale jde o to, kdo a jakou má mít moc nad námi. Kdo nám, mně, vám, kdykoliv dle svého osobního uvážení zavře krám, přesněji, kdo plošně rozhodne, že se nebudou konat svatby, bohoslužby nebo zavřou všechny obchody a naopak budou otevřené třeba hobby markety. Hnutí SPD od počátku této diskuze jasně říká, že nechceme, aby takto závažné celoplošné kroky, které ovlivňují všech 10 milionů občanů, rozhodoval jeden ministr, tedy jeden člověk. Vyzvali jsme vládu, aby do zákona vložila ustanovení, že bude muset rozhodnutí schválit celá vláda. Tento náš návrh vláda vyslyšela. Druhým naším návrhem na úpravu vládního návrhu je vložit do zákona větu, aby byla opatření pouze na nezbytný rozsah a dobu. To je velmi důležité, protože bez tohoto ustanovení by neměla vláda žádnou odpovědnost za rozsah a délku omezení. A v podstatě by mohla donekonečna protahovat. I když ta opatření nebudou nezbytná. Tento náš návrh zatím vláda nepřijala. Jako třetí připomínku navrhujeme vložit důležitou větu, aby ministerstvo mělo zároveň s opatřeními povinnost navrhnout kompenzace a podpůrná opatření pro občany, zaměstnance a podnikatele postižených vyhlášenými opatřeními. To je přesně to, co vláda zanedbala. A nyní se obrovské množství občanů ocitlo v ekonomické a sociální nouzi nebo bez práce často jen proto, že vláda reagovala a reaguje pomalu a nedostatečně. Tento návrh z pera SPD také vláda nepřijala. A posledním návrhem SPD na úpravu vládního zákona je, aby v případě, že by plošná opatření měla trvat déle než 30 dnů, tak by je měla odsouhlasit poslanecká sněmovna. Nejen vláda, protože by se v takovém případě jednalo o obrovský zásah do životů všech občanů České republiky. Tento náš návrh také vláda nepřijala. S výše uvedenými návrhy půjdeme za SPD na mimořádnou schůzi sněmovny, která má být předběžně v úterý. A podle výsledků hlasování o těchto našich pozměňujících návrzích zaujmeme finální stanovisko. Za SPD konzistentně platí, zákon musí chránit životy a zdraví občanů při nezbytném omezení svobod. Chápu, že v případě pandemií či jiných krizových situací jsou potřeba rozhodnutí k řešení situace. A jsem velmi rád, že jsme se s pandemií v tuto chvíli vypořádali velmi dobře. Zároveň platí, že omezovat občanům základní svobody, zakazovat nám práci nebo nám nasazovat náhubky je možné opravdu jen v nouzi nejvyšší. A od toho tu máme také zákon o krizovém řízení, který v podstatě pamatuje na všechno a dává možnost vládě skutečně rychle, a jak jsme viděli, i dost silně omezovat jakoukoliv naši činnost. Jak jsme si všimli, v praxi funguje. Samozřejmě k tomu, aby platil, je nutná ta krize, ten nouzový stav, který zase podléhá kontrole parlamentu v případě, že má být nouzový stav delší než 30 dnů. A jakkoliv tu máme vládní většinu, která si stejně rozhodne o nás bez nás, je to správné, protože vláda sice může i hned vyhlásit stav nouze a omezit naše svobody, ale své rozhodnutí musí obhájit před zástupci občanů a před poslanci. A ti mají možnost samozřejmě nouzový stav, pokud by nebyl odůvodněný, zrušit nebo neprodloužit. A teď se odmysleme od nouzového stavu. Této vzájemné kontrole mezi vládou a sněmovnou se říká demokracie. Jakkoliv je v našem případě nedokonalá, protože hlavní slovo by měly mít principiálně v prvé řadě přímo občané, nikoli poslanci. Stav, kdy rozhoduje úzká elita nebo
nedej Bůh, jeden ministr, prodloužená ruka jednoho premiéra, kdy jeden či pár lidí rozhodují bez veřejné kontroly a možnosti opravy, to není demokracie. Tomu se říká úplně jinak. A teď k dalšímu tématu. Zítra si budeme připomínat 75. výročí osvobození Československa od okupace nacistickým Německem. Dnes to vypadá, že se stala naprostou realitou v médiích i ve výrocích některých politiků snaha o zásadní revizi historického a především politického pohledu na tyto události. Památníky pro vojáky generála Vlasova, zpochybňování obětí sovětské armády, to vše je součástí úsilí o zásadní revizi této dějné události. Je nepochybné, že tyto snahy budou pokračovat s cílem, aby si především mladá generace vytvořila zcela jiný názor na průběh událostí v průběhu druhé světové války. Nejde o nahodilý jev a náhodné výroky. Přišli v okamžiku, kdy již nežijí pamětníci, kdy mizí mezigenerační předávání zkušeností v rodinách a kdy lze snadno vytvářet pokřivený mediální obraz o tom, co se tehdy stalo. Zatím vystupují pouze komunální politici a někteří vládní politici jakoby neutrálně komentují jejich výroky. Zásadní prim hrají některá média, která se zcela zásadním způsobem podílí na tomto hanebném vyplachování mozků. Pan prezident v souvislosti s výroky některých komunálních politiků mluví o hlouposti. Myslím, že je na místě jiný výraz. Nejde o hloupost, ale o darebáctví. Zastavme se u výroku pirátského primátora Prahy Hřiba, že Prahu neosvobodila sovětská armáda, ale přišla už do osvobozeného města, kde Němci nekladli vážný odpor. Pan primátor touto logikou naprosto zpochybnil fakt osvobození Plzně armádou USA. Také přišla do města, kde Němci již nekladli organizovaný odpor a moc převzal revoluční výbor. Řeknu panu primátorovi a dalším politickým showmenům, jak to vidíme v hnutí SPD. Především dnes salutujeme a vzdáváme čest všem vlastencům, kteří bojovali proti Německu a jeho spojencům, kteří nás chtěli zničit a vyhladit v rámci globálního projektu Třetí říše. Je nám jedno, jestli ti chlapi a ženy hráli jazz nebo zpívali Kaťušu. S úctou také vzpomínáme na každého padlého a na každého zavražděného v tomto zápase. Hnutí SPD povede tvrdý politický boj o paměť našeho národa, protože památka obětí a hrdinů v boji proti fašismu a nacismu za osvobození Československa se nesmí stát nikdy obětí politiky a žádné ideologie. Nebudeme ustupovat těmto snahám a víme přesně, komu a proč slouží lidé zpochybňující hrdinství obětí v boji proti hitlerovskému Německu. Slouží globalismu a Evropské unii s cílem vybudovat evropský superstát pod diktátem elit. Mění se doba, mění se způsoby a metody, ale jejich cíl zůstává stejný. Globální říše bez národů a svobody. Přeju vám krásný večer, mějte se hezky, přeju vám taky hezký víkend a těším se s váma zase na viděnou.